6 nedělí je peklo. Věřím tomu, že už vás takhle někdo vystrašil. Tak třeba já jsem po porodu jako nová a tady to období si fakt užívám. A jsem ráda, že to bude pokračovat další roky. Minimálně teda ty 3 na mateřský. 6 nedělí trávíme u mých rodičů a to hlavně z toho důvodu, že je prostě léto a oni mají velkou zahradu. To asi trošku jednodušší tím, že mamka občas uvaří, ale kdyby jsme v bytě měli velký mrazák, tak si vařím dopředu. Upřímně se po porodu necítím nějak jinak než předtím. Minimálně ne, co se mého těla týče. Díky bohu se zatím necítím ani nějak unavená. Ale jo, občas si chci třeba dát jenom ledový kavčo a říkám si, hele malá, už spinkej, no ale hned jak usne, tak už zase na ní chodím koukat a vlastně pak nemám co dělat. Já vždycky byla hodně aktivní i v těhotenství, i před ním, takže jsme stihli během 6 nedělí už i pár výletů. Super je, že vám taky každý nosí nějaký dárečky, anebo vám říká, jak vám to po porodu sluší. Ze začátku malá spala úplně dokonale, ale okolo 3. týdne se to trošku zvrtlo a přijde mi, že když nespí, tak hlavně brečí. Teda dokud ji nepřebalím nebo nenakrmím. Každý moje prso je jinak velký, takže spíš než po porodu vypadám jako po nepovedený plastice prsou. Celý těhotenství ta čárka nebyla vidět a objeví se až teďka. A jo, nebudu lhát, ještě tak 1,2 kg bych klidně dát dolů mohla. I přesto, že jsem zpátky na svý váze. Někdy je počuraný úplně všechno. A když malá brečí, tak jediný, co mě trápí, je, že nevím, jak jí pomoct, protože už jsem zkusila úplně vše. Zhruba tak za 2 měsíce by mi měly začít padat vlasy, takže radši dopředu beru suplementy. Všechno se spolu pomalu učíme. Já se učím hlavně zpomalit. Zatím jsem neměla ani jeden breakdown. A jestli je můj vztah se Zdendou jiný, asi teďka nedokážu říct. Na jednu stranu je to úplně stejný, na druhou stranu nejsme to už jenom my dva. Jsem ráda, že mě v podstatě týden po porodu už nic nebolelo. Ale samozřejmě pečlivě dodržuju 6 nedělí. Zhruba 2krát do týdne se namaluju, abych se cítila ještě líp. A dokonce přemýšlím, že začnu cvičit. Jestli jsem se za tu dobu něco naučila, tak to, jak moc silná jsem. Že jsem fakt hustá, že dokážu udržet naživu takovýhle malý stvoření. I když občas vůbec nevím, co mi říká. Pořád brownieska miluju, nic se nezměnilo. Jenom na něj teďka není tolik času. On má naštěstí ještě 2 chlupatý parťáky. Každý den jsem vděčná, že jsem máma. A jsem pyšná na nás všechny mámy, protože jsme fakt bojovnice. I když třeba nemusím souhlasit s vaší výchovou. Snažíme se pro ně dělat to nejlepší. Být pro ně ty nejlepší. Nespíme, necháme si urvat prsa a div nám neupadnou ruce. A možná máme mlíko na mozku. Víš i já, protože až teďka jsem zjistila, co to znamená indikátor vlhkosti. Myslím, že v 6 nedělí je taky důležitý mít okolo sebe lidi. Ty správný lidi. A nebo třeba žádný, pokud to tak cítíš. A připrav se na to šílený krvácení. Ať už je tvoje 6 nedělí, procházka růžovým sadem nebo peklo. Věř mi, že to za to stojí. Protože tohle tobě ani miminku už nikdo jiný nenahradí.